Jo. Ahoj, já jsem Roman Kolíce, tady jsem s kamošem a právě budu tak autobusáku. Traktor. Já moc děkuji za ty lajky, odběry, co tam jsou, zatím je to skvělý. Ale furt tam není 10 odběratelů. No, počkej, vole. No. Ale já jdu vyprovít kamaráda jenom. A já se vám... Mě tam budeš dávat. No co? Já nechci pít na YouTube. Prostě jdeme slavnej. Tak jo, kár. Dej mě tam, vole. No prosím tě. Tady je kamoš. Polovina z vás mě možná zná. Možná taky někdo ne. Teďka se blížíme ke kačenám. Někdo z vás ví, že se hodně velkých výlovných zvířat. Tak se podíváme na kačeny, já vám taky možná nějaký ukážu, že tam nějaký budou. Možná nějaký žabíjani. Tento den je super, protože je pátek. Právě jdeme ze školy oba dva, tak je to hodně super. Dneska mám dávat nejméně ještě 5 videí dneska natočit. A dneska večer všechno vydám večer. Takže se pak máte na co těšit. A já se s váma teď naučím a v druhém díle se uvidíme u kačem. Já se vám naučím. Ahoj! Tak jsme se konečně došli. Tady jsou husy. Já nevím, co ještě. Tady jsou tady. Tam vidíte. Tady blízko. Když se vám teď toto video líbilo, dejte okamžitě like. Dejte komentář. Zatím žádný dislike tam nebyl, to jsem docela jako rád. To tam spadne. Tady je kamoš. To je spíš můj fanoušek. Měl drogy. Měl jsem drogy, no. Haló. Nějaký pičoviny. Vidíte, že měl opravdu drogy jak svíňa, myslíš, že je opica. Já se převležeme po srance. Jsme ve Slavkově. Kamoš jde do Výškova, nebo nevím kam. Do Rousinova. A já budu tady ve Slavkově. Protože tady bydlím, že jo. Potom maximálně bude tak 9 až 10 minutový díl, protože mám co dneska na práci. To video bude opravdu dlouhý, což jako je super. Teď se dělá stavba, můžete pomalu vidět, teď to nevidíte pořádně, ale uvidíte to. Tady už vidíte, jak je to tady rozkopaný. Dneska určitě půjdeme na rybník se podívat, teda aspoň já se tam půjdu podívat, nevím jak kamoši. Tam půjdu chytit nějaké ještěrky. Tak určitě uvidíte díl, jak se chytají ještěrky. Tam je váška. Jestli vidíte. Nevím jak vy, ale teďka se nepodívám na žaby. Tam už možná vidíte, možná, já nevím jak vy. A já tam určitě vidím. Počkejte chvilku. No tady, můžeme jít se jí podívat. Vidíte tam možná vidíte, nevidíte, já nevím. Skočíme. Já vím, že to je blbě vidět, ale je to super. Tady je voda, žádný žaby, ale nevidíme. Všichni nám vzdrhli. To je jako fakt škoda, že nám vzdrhli.
Tam je nějaké stračky. Tady je posránka. Moje kamoš. Nechtěl bych tam fakt spát, když se kopřím, takže teď se docela jako já bojím. Nevím, jak toto video bude dlouhý, ale jako můžu zaručit, že toto bude fakt hodně dlouhý. Ještě když to vydám, tak to bude pěkná makačka. Počkejte chvilku. Já budu taky na YouTube. No, budeš. Tak, jsme tady oba dva. Už 6 minut nahráváme. To je už moje rezerva. Já budu točit dál. Protože doufám, že se vám tyto videa už líbí, jo? Třeba hlavně moje. Dneska, když půjde Samuel ven, už máte pod jménem na YouTube Fotik.cz, tak já přemluvím, aby taky se vzal kameru. A může natáčet spolu. To bude super, když ho uvidíte. Jmenuje se Samuel Kučera, jo. Na Facebooku se jmenuje ale Fotik, teda hovno na Facebooku. Na YouTube se jmenuje Fotik.cz a kdybyste si mě chtěli přidat, tak napište do Facebooku Roman Kodojísek. A kdybyste chtěli Fotika.cz nebo Samuel Kučera, napište na moje Samuel Samík Kučera. Na FB stačí. Máte Míšu, Jirka Krále a různý takový youtubery. Tady už je autobusák. První autobus. Tady není ani můj, ani kamošův. A my se spolu uvidíme, jako to budeme odcházet. Tak ahoj. Tak už jsme konečně sami. Bez kamoša a my se jdeme vrátit dom. Když tam bude nejmít 10 odběratelů, tak bude speciál. Na to nezapomeňte. Dneska vydám nejméně 5 videí na YouTube. Vlastně mě řekli ve škole, že tam mám natočit, protože to tam ve škole všem líbí. Děláme někdy nějaký vánoční, silvestrovský speciál. Ještě nějaký ten halloweenský, ale tomu se říká i dušičky, tak nějaký, a nevím. Moje tomu říkat, jako, že to jsou, jako, že to je Halloween. Za chvilku, asi tak za 20 minut na tým, na městě. To bude tak 12-minutový video, nevím ještě. Proto jak se mě bude chtít dneska natáčet, ale bude určitě dlouhý. Dojdu dom, oblíknu se, převleču se a jim se vydám video, půjdu ven, natočím nějaký ještě 4 videa. A večer máte co koukat. Takže koukám, bude určitě super. Jak určitě víte, můžu točit maximálně 15-minutový video, což jako docela mě super. Mně to stačí. Máme 8:45 minut. Natáčíme. A kolik je hodin? Šiši. To ještě nevím, to vám ukážu až na kostele. Až mě na městě se vám ozvu, tak ahoj. Když dokážeme pomůžeme na město, za chvilku tam budem. Vy vidíte, že už fakt skoro se na městě. Všichni vás zdravím, kdybyste náhodou říkali, že jsem nepozdravil, tak jsem teďka zdravím. Ahoj, já jsem Roman Kolísek. Dneska možná se půjdeme na rybník, nevím. Takže jdu ze školy. Pak napište do komentářů, co bych chtěl ještě natočit. To bylo dokonce super a já napište mi, jakou hudbu máte rádi. Abych vám někdy do toho videa tu hudbu dokonce dal. Ještě napište, jaká hudba se vám líbí. Všichni si domluvte na jedné, jo? Protože bych byl rád, kdybyste se všichni domluvili na jedné.
pustím opravdu jakoukoliv. Stačí napsat do komentářů a vám to splním. Tady už to točíme teda 10 minut. 10, čiže jako 10 minut a 10 sekund. Takhle se rozhodl, že maximálně bude 15 minutový, protože takový maximální videa můžu začít. Ježišmarja. Se omlouvám, mi spolu nějak nahrávání, tak teďka jsem tady znovu. Vole. Vidí to tolik včel, jo. Mále mě jedna štípla. Tady je totiž fakt hodně. To ani není možný. Babičko baví oko. Ale už tady je tak hodně, jo. Tady se asi zdržují. Povstaň z letčka, jsme na městě. A já tam už tam budu. A 30 sekund tam asi budu. Tady. Víte. Tam skoro nevidíte, že už jsme takové menší uličce. Tam skoro budem. A jsme na městě. Tam je kostel. Já jsem tady taky. Tady je moje město, kde já teda aspoň bydlím. Tady jdem silnici. Přicházím. Už jdeme konečně v dlouhé době. Z autobusu jako nádraží jsme se dostali až sem. Každý to vyjapnout. Učíme 12 minut. Jde pan učitel, tak si jdu chvilku s ním. Dobrý den. Právě točí na YouTube. Jo? 12 minut. Ježiš, tak to tam budu taky, já tam nechci jít. Tady tam taky už je. Pozdravte. No tak nazdar. Tak už jdeme ještě chvilku spáčit za Černým, teďka zase možná půjdeme na autobusák. Možná jí super, tady furt město, tady blížíme. Ty máš sedlát, člověče? Prosím? No, že nemáš sedlát? Ne, tak točím. No, tak. Už tam mám 3 videa. Takže podívejte si někdy na ty moje, tam mám malo hlednutí. Jo. A můžeš to nějak zestříhat? Jako, že si tam vybereš, co chceš? Jo, že tam můžu se stříhat. Ale já to většinou nestříhám. Ne, to necháme se. No. Jako podle, když tam někdy prostý slova, jako, ale jako, když tam nejsou tak strašně, tak to tam samozřejmě vystříhám, jo. Když tam jsou strašně, tak to samozřejmě vystříhám, ale... No a cenzurujou to oni pak potom? Myslím? Ti to jako zakázali nějak, nebo to? Co, kdyby zakázali? Když tam máš něco z prostýho, nebo něco takového? Maximálně by tam bylo fakt hodně něco z prostýho, jako... Kdyby tam s někým dělal sex, tak to teprve mě mohli zakázat. Vymazali ten... Ta simka, jako ty, by mě vymazali prostě celý YouTube. Jo, celý ten záznam. A jo, já se vám ozvu až na autobus, jako ahoj.